Dobrý den lidi, tohle by bylo moje první video na tomto kanále a dneska si zahrajeme hru jménem War Thunder. Samozřejmě přidali i novou věc, kde si můžete upravit třeba Francii, Italii a tak, ale musíte mít aspoň jedno to vozidlo země. Já mám místo USA Kanadu, protože prostě nechci mít USA z nějakého důvodu. Tak a teďka bych šel do hry. Jsme skoro ve hře. Dobrý. Jsme ve hře. Ano, tohle je začátečnická helikoptéra pro Ameriku, kterou můžete odemknout až od 5. ranku tanků nebo letadel. Já hraju teda převážně pozemní vozidla a co si tady zapnuje manual roll control mode, protože nemám rád automatický. Máme tady Tajvan, máme tady Sověty, je to Rusák, no dobrý. Doufám, že tady budeme mít nějaký český stroje, protože to je, myslím, podle strojů, kde já teďka nemám žádný stroje jiný národnosti, než je americká, což může napovídat to, že tady není Kanada. A je tady Čech, je tady Česko. Někdo má český stroj. OK, někdo má český stroj. To chci najít. Yes, je to tady tohle SPAčko, je to český stroj, který bych chtěl, ale nechci hrát Rusko, bohužel. Prostě nechci hrát Rusko, mě ty jejich tanky nebaví. A tak, jako jo, jsou to dobrý tanky, ale mě prostě baví, když můžete umřít. Dobře. Takže tam už po nás někdo jde. Tamhle, jo, tamhle. Tamhle, půjdem po něm. Dobrý, hitnul nás, což není dobrý, jako trefuje nás, což není dobrý, ale my půjdeme na něj. Do prčic, Vickers MK1 nás trefila. Já si tu helikoptéru vyměním asi příští zápas za F4U4 Corsair, jelikož je to lepší než ta helikoptéra. Tak jedeme. Jedeme na spawn. Ne, počkat, jedeme do města. Vůbec se mi tohle nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. Jmenové War Thunderu nejsem ani tak moc dobrý. Jo, tamhle BMPčko. Jo, prčic. Raketen automat. Jak já tyhle věci nesnáším, jako... To není dobrý. Tohle není dobrý. Tohle má paper armor. Co tady dělá Bradley? Jo, dobrý, já zapomínám, že je to 8-0. Já fakt potřebuji tu helikoptéru vysadit, protože jako jo, na předchozím týru jsem battloval IS-3, IS-4, a tak dál, IS-6 možná i. Ale tady battluju normálně tanky ze stabilizací, ze vším a tank nemá stabilizaci, nemá infraredky a nemá nic skoro. Prostě... Je to T-54 nebo je to raketen automat, který tady předtím byl? Myslím, že to není ta T-50. Tady vydává ten... A já jsem si jistý a... Tady předtím byla... On je tamhle. Teda... Problém, proč neberu většinou... Problém, proč většinou neberu T-34. Tady tuhle je... Ona má, jak vidíte, 18,1 vteřiny reload rate. Což není dobrý. Tohle má 17,5 a taky to není dobrý, ale furt je to rychlejší než ta T-34 jako. Čtyřko, je... A já ho vidím. Tamhle, ví to. To prčic, ujel. Já ho vidím. Takže když... Jak? Tak ten mě jako nesestřelí, jo, to může být v klídku, že mě nesestřelí, ale...
já nevím, jak jsem to dal. OK. Ten. Jest. Já tě vidím, ne. Dobrý. Dobrý. Pojedeme nahoru. Podvozek. Jako airbreaka, ano. Podvozek je tady u tohohle letadla airbreaka prostě. OK. Já je vidím. Vystřelíme několik raket, bomby, bomb drop a letíme. Target destroyed. Dobrý. Podvozek nahoru, klapky nahoru, letíme. Dobrý, shit. Dobrý, jsme se Schmidt 262. Šo, není dobrý. Dobře. Ale já na tom nejsem taky dobře. OK. To bylo lepší, než jsem si myslel, že bude. My jsme se střelili Messerschmitt. Messerschmitt. Wow. Já kdybych dostal v tomhle atomovku, v tomhle zápase, jako nebránil bych se. Co na to, že... Jo, tam asi. Dobrý, tak uděláme tady run. Dobrý, to by mohlo být, ale já dostanu snipa od SPAčka. Tohle není dobrý. Já půjdu dolů. Dobrý, přišli. Nevím proč, ale myslím si, že vás nebude úplně bavit jako CAS gameplay, kde budu jako close air support. Jako, když tak mi napište do komentářů, pokud by vás tohle bavilo, že bych hrál, jako, napište mi do komentářů, asi by vás bavilo víc, že bych hrál, jakoby pozemní bitvy, nebo letadlový. Důvod, proč vám nedávám na výběr, samozřejmě námořní bitvy je, že nikdo nehraje a budou tam jenom boti, takže to vůbec nebude asi moc ani bavit nikoho, takže to vám prostě nebudu dávat na výběr. Ale letadlovky a tankovky by byly něco, co si myslím, že by vás bavilo. Takže mi určitě dejte vědět, jaký bitvy byste chtěli a když tak, kdybyste... A když tak, jaký byste chtěli, jakoby formu třeba, jakože v tankovkách bych byl CAS jenom, anebo mi můžete dát nějaký challenge, který musím splnit. Samozřejmě to nemůžou být nějaký těžký challenge, jako třeba sundat 10 animáků, protože to se prostě nestane. Jo. Nevidí mě. Dobrý, tady. Okay. Vrátíme tímhle smokem. Jdeme po antiéru. Sakra! Ale je dead. Ježiš, my už jsme jenom 4. To je dobrý. OK, já ho vidím. On je tam. SUčko. Dělej něco. Dělej. Sakra, on si to filma. Bude někde tady. Ten druhý je tam. Kde tam? Jo, proč? Tohle je dobrý, no tak to aktivuju hnedka první sázku. Kde máme tohle? Potřebujeme jenom 2,5 tanku. Sestry, takže 3 tanky. A
Proč se ptáte, když je tam napsaný 5? Takhle, v realistikách a v simulátorovkách se to prostě násobí dvouma, což je extrémně dobrý pro mě, protože já vím, že 5 kilů nedám, ale prostě můžu dát jenom 3 a budu mít jako kdybych měl 6 kilů. Jakoby. Takže vlastně nemusíte ani být dobrý na tuhle sázku, co je dobrý. Akorát kdybych dělal sázku na 10 kilů, tak musím dát 5, což jako dejte mi vědět, asi byste chtěli. Kdybych jako video, kde bych dělal sázky. Ale jo. Já tady jakoby trošku vysvětlu, jak ta hra funguje a zároveň hraju. No. Což úplně není dobrý pro mě, ale je to jako dejte mi vědět, asi se vám tyhle ty videa by líbily, nebo to, ale nebo ne. Tady máme trošku teda zapis. Tady přišla písečná bouře. To pro. Jak se ta mapa jmenuje. Aral. Popravdě tuhle mapu hraju poprvé, takže tady neznám vůbec nic. No ten. To se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí. Tahle mapa se mi nelíbí. Jo, tam. To vyhneme rovnou, protože potřebujeme. Já zapomněl, že já už vím, proč tenhle tank nemám moc rád. Já tenhle tank má takovou nevýhodu, já na něm nemám ještě vyzkoumaný ty náhradní díly, což je problém. Je to problém. Je to velký problém, protože nemůžu opravovat. A musím si musím si prostě požádat pro opravu od ostatních, což ostatní mi ji nedají. Tam má to a to by se mi všiml, to by bylo horší. Mě nedokážou sestřelit ani hory. Teda horo production, aby byl. Asi je to ono teda. Strike a tamhle je HE Slinger. A jde po mně. Je po mně. Ne, dobrý, není. Ale ví o mě. On má 5 minut, 5 vteřin a ten reload. Trade. Ale máme ten wager. Máme tu sázku. Máme ji. Dobrý. To je super, že ji máme. Super. Tohle je docela open mapa. Ne, no tak prostě. Já jsem chtěl na poslední vteřinu si to změnit na tank, jelikož letadlo má hrozně moc velkou. A není to úplně nejlepší. Já jsem chtěl mít atomovku teda. Ale se nestane. Už bohužel. Takže tak, ale pokud byste hráli arkádovky třeba, jak byly ty sázky, jak jsem říkal o nich, tak sázky z 10 kilama by se počítaly vlastně v arkádovkách jako no, sázky na atomovku. Asi ji dostanete, protože atomovka je nějakých 10 kilů. 10 kilů bez umrzení, abych byl to přesnější. A je to tak, no, je to tak. 4 letadla, to není dobrý, popravdě. Potřebujeme jako pozemní jednotky. Cčko vypadá, že není absolvovaný žádným tankem od nás. Ono není. Takže já půjdu na Cčku, takže tam nikdo nebude suspektovat, že by... A nebo víte co, já jim tam to
přijou AA. Teda CAS. Teda SC. G. Dobrý. Podvozek. Dobrý. To tam spadne mezi tím. Do prčic. Vízl. Já nesnáším vízl. Já ho nesnáším prostě. No dobrý. Myslím, že by to mohlo být dobrý ještě. Ještě to může být dobrý. Jako už máme jenom 330 bodů. Což nám nebude stačit, no. No, i za to, že umřem, tak dostaneme body. Takže v pohodě, ale... Nicméně máme jeden asist. To bylo na tom horu. Ne. Bylo na něčem jiným, já už nevím na čem. Ale prostě jsme dostali jeden asist. Potom jsme killli to horo, potom to... Já ho nevidím. Ne tamhle až. Okay. Jo, já o něm vidím. Critical. Aspoň crit. Kill assist. Dobrý, kvalitka. Jo. Pojedem trošku. Vůbec nechce... umřít, jo. Vůbec nechce. Oni mě víjou, jako asi už, ale za esmičko. Které se nesnaží. Ne tamhle. Takže uděláme pík. No ten. No, ok, to je špatný. To je špatný. Pokud ho non-pennem tímhle, tak je to špatný jak prst. To musíme porazit přece. Musíme nevšímat. Tak to byla chyba, chlapče. To byla tvoje chyba, to byla jeho chyba, on si nehlídal, asi tady nejsem. Tak trošku mi ukázal spodek. Nedoporučuju to nikomu dělat. Ano, to totiž tam máte nejmenší armor. Takže jsem ho killnul. Dobrý, tamhle. Kill. 5 killů. 854 bodů. Já vím, že mě někdo snajpne zprava, ale tady prostě kdo je. No to bude náš. Tamhle. To je zase on. Já myslím, že si vzal zálohu. O ne. Asi 2. A další leopardy. Ty leopardy jsou kompletně clueless, ale kompletně. To je prostě žrádlo pro mě. TTR kód. Udržíš ho, že jo? Udržíš. Tak je potřeba, aby se... Jo, dobře, no, tak tady jsem dead skoro.
Asi, ne, tak nejsem. Dobře, tohle bylo zajímavě exekuovaný. Zajímavá exekuce. Každopádně já bych měl už normálně atomovku, kdybych neumřel třikrát, no. Takže jdeme po něm. Teda se mi sniper zprava. Hit, to je špatný. BTRko, BTRko, VTRko. Přežiješ, to přežiješ, já ti věřím. Já ti věřím, hele, to musíš přežít, ok. Fakt to mi nechci fajtit, Tyhle dva. Dobrý, Tiger 2 mě zabil, ale 6 jich mám. Žádný dvakrát. Ale bylo dobrý. My máme 9 killů. 1 kill a měli bychom atomovku. Pojď. Jeden kill a měli bychom normálně asi atomovku. Ne, my bychom už teďka měli asi atomovku. Kdybych fakt neumřel. No. To je prostě to, že umírám. A já se teďka pušnou. Takže teďka bych úplně nejel jako úplně do ní. Hlavně bych nejel do žádný. Někdo má atomovku. Oni mají atomovku. Do pryč. Já je vidím. Já tě jako vidím. Target destroyed. Dvakrát. Okay. O trošku. Já ho sejmu. Ne, nebudeš dělat atomovku, nebudeš. Prosím, ne. Kde? Jako letí z jejich strany, což není dobrý. Já myslím, že on jí dropne. Oni dropnou. There's no way. No jsem nejlepší z našeho týmu. To se mi nestalo nikdy. Jo, já jsem tam střílel. Ona totiž nekilne, ta atomovka. Ty lidi. 10 lidí. 10! Ty vole. Yes. Oh yes. Tohle by byl ale konec dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo a samozřejmě pište mi komentáře o tom asi byste tohle, jako tenhle typ videí chtěli víc nebo ne. A zase na viděnou. Tohle bylo první video z mýho kanálu Far Project. A asi budu natáčet víc, no. Asi jo. Pokud tohle video uvidíte, tak se podařilo.
a zatím zdar